Nadaci já podporuju, protože mě to baví, líbí se mi, jak to dělají, líbí se mi ten entuziasmus, který tady panuje, a tak z toho mám takový báječný pocit, tak proto. Nadaci já podporuju především, protože i mě a mým nadačním aktivitám, které děláme i se svojí ženou úžasnou, Nadace VIA ukázala cestu, jak je dělat správně a jak pomoci co nejvíc. Já jim za to moc krát děkuju a přeju všechno nejlepší do dalších minimálně 20 let. A 60 000 korun po třetí, to si musíte. To si musím, protože to bylo skoro pro mě. Číslo 330. Nadace VIA strašně baví, znám je osobně a věřím jim, že ty peníze, které jim dáváme, tak použijou na co slibujou, a to je pro mě strašně důležitý. A strašně samozřejmě mě baví to, na co je používají, jak Nadace VIA funguje, mají trošku jiný způsob než většina nadací v České republice, a to je obdivuhodný, takže jim držím moc palce i do budoucna. Výnos dnešního večera je 3 458 100 korun.